které nás z naší vytyčené cesty vychýlí. Ale věřte, že platí i ono známé, že špatně občas musí být, aby pak mohlo být ještě lépe. A ostatně, rozmanitost a nepředvídatelné události jsou tím, co dělá naše životy těžkými. A to, že se musíme mnohdy s nečekaně nastalými situacemi poprat, je to, co nás posiluje a posilová v životě dál. Jsem vám přeji, aby těch slabších chvilek bylo co nejméně a abyste si užili co nejvíce radosti a štěstí. Tak všem jen to nejlepší do roku 2019 a ať vám jde vše, co si přejete. Thank you.
se. Ty krás. To je vysoko. Paráda, tohle se mi hrozně líbí. A je to.